České odpoledne na rádiu Blaník. Na rádiu Blaník právě začalo pondělní České odpoledne. Před malou chvílí jsem vám slíbil, že nás čeká zajímavé povídání. Naším dnešním hostem je Marek Černoch, syn zpěváka Karla Černocha. Marku, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Marku, vy jste svého času působil jako moderátor v rádiích. Jaké to je sednout si zase po nějaké době k mikrofonu? Je to zvláštní a musím říct, že velmi příjemné. Chtěl byste se vrátit na post moderátora? No, jo. Ne, určitě jo, určitě bych chtěl, protože člověk, když odejde, tak má pocit, že už ne, že to už má za sebou, ale tato práce je úplně o něčem jiným. To není práce, to je prostě ze srdce. Stejně tak jako lítání, takže začalo mi to chybět a určitě velmi rád bych se aspoň částečně k tomu mikrofonu vrátil. Co vám na tom chybí úplně nejvíc? Takový ten pocit toho kontaktu s lidma, té možnosti s nimi mluvit, ty chvíle, kdy třeba byly Vánoce a člověk vysílá, baví se s těma lidma, telefonují mu do toho studia a vlastně je takový jakoby zpřízněná duše pro ně. A v té chvíli pro někoho možná jediný člověk, s kým může mluvit. Takže ten pocit je velmi zvláštní a vím, že když jsem odcházel z rádia, tak jsem byl kolikrát jakoby psychicky hodně vyčerpaný z toho, protože jsem si to bral hodně k srdci, ale na druhou stranu máte pocit, že po vás něco zůstane. Vy jste ale taky zpěvák. Věnujete se v současnosti nějak aktivně hudbě? Úplně aktivně ne, protože když jsem odcházel z rádia, tak jsem šel do lítání, věnoval jsem se tomu naplno, věnuju se tomu naplno. A s tím samozřejmě musela trošku stranou i ta muzika. Takže ne, že bych to úplně opustil, to ne, ale nedá se tomu věnovat tak, jak to bylo dřív. A samozřejmě s kapelou hrajeme, vystoupení jsou, což je velmi příjemný. Teďkon zase naopak dotáčíme takový jakoby CDčko, uděláme si radost a chceme se tomu věnovat trošku víc, protože to je taky věc, která chybí a ty kluci z té kapely jsou skvělí, máme se rádi. I lidsky, nebo hlavně lidsky. Takže ty vystoupení, které máme teď, tak jsou velmi příjemné a je to taková úplně jiná situace, jiný relax. Pojďme ale k tomu, kolem čeho se bude točit převážná část dnešního rozhovoru, a to jsou vzpomínky na vašeho tatínka, na zpěváka Karla Černocha. Teď v sobotu 12. by se dožil 70 let. Připomněli jste si ho nějak jako rodina? Tak asi já třeba, když budu mluvit teď za sebe, tak hlavně sám sobě, protože mi chybí a ten věk 70 let, vlastně je to velmi zvláštní. A ty 70, to je takový věk, takový ty kulatiny, kdy jsem přemýšlel, jakým způsobem by dneska třeba táta zpíval, nebo jak by žil. Já si myslím, že by to na něm nebylo vůbec vidět, že by dál jel v muzice a dál vlastně byl stejný takový, jak se lidi pamatujou. Ale bude se připomínat teď by 11.11. by měl být, bude koncert. Určitě se k němu dostaneme v průběhu dnešního povídání. Váš tatínek tady není už téměř 6 let. Podařilo se vám za tu dobu nějak s jeho odchodem vyrovnat? Teď už jo, ale trvalo to hodně dlouho. Ono slovo vyrovnat je dost těžký, protože samozřejmě v první chvíli to byl prostě šok, který jsem se ani sám nedokázal představit. Člověk nějakým způsobem žije s tím a i když jsem věděl, že to asi už nedopadne dobře, tak nikdy jsem si nepřipustil, že to dopadne špatně úplně. A když pak dopadlo špatně, tak to byla obrovská rána a dostával jsem se z toho dlouho, pak druhá přišla zhruba za půl roku. Najednou trvalo asi 2 měsíce, kdy vlastně se to všechno vrátilo zpátky. A postupem času se s tím člověk nějakým způsobem vyrovnává. Nicméně, myslím na něj každý den. Každý den, opravdu v každé situaci, která nastává, tak třeba přemýšlím, jakým způsobem by se choval on, co by mi řekl, jaká by byla rada od něj z jeho směru. Takže je to věc, se kterou se člověk asi úplně nesmíří nikdy, ale nějakým způsobem spíš se to ten čas to vyhladí, takže to nebolí tolik. Co pro vás bylo asi úplně nejtěžší na tom jeho odchodu? Vůbec ten pocit, že vám umře táta, protože neustále máte v hlavě takový ten pocit, že je někdo, za kým můžete jít, protože máma samozřejmě to je máma, ale táta, ta role toho táty je úplně jiná. A
vlastně ve chvíli, kdy odešel, tak vám dojde, že teď už není nikdo, kdo v těch chlapských otázkách vám může poradit nebo může přijít, za kým můžete vyjít. A samozřejmě je to takový ten pocit, který je čistě hlediska člověka velmi zvláštní, jo? Že najednou víte, že teď už opravdu není. A už se nikdy v životě s ním nemůžete potkat, nikdy s ním nemůžete mluvit. Nemáte ani půl vteřiny na to, abyste mohl říct, co byste chtěl třeba. Protože samozřejmě ten věk a tak dále, tak přináší spoustu věcí, kdy někdy jsme se spolu úplně nerozuměli nebo přeskakovali tam jiskry. Ale ve spoustě věcech jsem mu dal podstupem času za pravdu a víte, že už nikdy nemůžete přijít a říct, taky měl jsem pravdu. Pravdu to tak je. Říká Marek Černok, dnešní host Českého odpoledne u nás na Rádiu Blaník. Ona se brání, tak to byla písnička zpěváka Karla Černocha, měl syn Marek je dnes mým hostem ve studiu. Marku, budeme teď přímo na vašeho tatínka vzpomínat. Váš tatínek byl nemocný řadu let. Měli jste za tu dobu čas se nějak připravit na ten jeho možný odchod? Ne. Na to se člověk nepřipraví vůbec nikdy. Nebo aspoň za sebe, když budu mluvit, tak to prostě nejde. Já věřím a vždycky budu věřit ve všem. A věřil jsem tady, že to nakonec opravdu dopadne dobře. A až ty poslední chvíle teprve mi začalo docházet, že to asi nedopadne. Ale já jsem fakt věřil a nijak jsem se na to nepřipravoval, i když samozřejmě člověk asi někde podvědomí to má, ale na tohle to se nedá připravit. Nedá. Myslíte, že on sám si nějak připouštěl to, že ho ta nemoc nakonec dostane? Já si myslím, že ne, že nepřipouštěl, protože my jsme vlastně spolu dělali pořád ještě se ségrou a to bylo zhruba tak 14 dnů před Vánoci, tak jsem u něj byl a on mi říkal, hele, řekněte lidem, že mám chřipku a po Vánocích, že už to zase bude dobrý a že budeme se vysílat a že se na to těším. A nebylo to tak, jako lžete. Bylo to řečeno a míněno úplně vážně. On opravdu věřil tomu, že se to zlepší a že zase po těch Vánocích budeme spolu vysílat a budeme dělat ten pořad. Takže ani on podle mě si do poslední chvíle nepřipustil, že by ten konec mohl přijít. A možná pak už člověk asi ani není schopen, když už opravdu to docházelo do těch finálních fází, tak asi už si to potom ani nedokáže nějakým způsobem uvědomit, co vlastně nastává. Co bylo podle vás na životě nejraději? S tátou byla vždycky obrovská sranda. Měl rád určitě jídlo. To byla taková jeho obrovská vášeň a byl to pohodář, byl to člověk, který si myslím, že i mezi kolegy byl velmi oblíbený. A vždycky, když jsme třeba spolu nějakou dobu jezdili, měli jsme kapelu a byli jsme na vystoupeních, tak jako opravdu on byl schopný celou tu společnost bavit. A když jsme pak se třeba vracívávali zpátky, tak první, co bylo vždycky, takže se někde zastavíme, že si dáme někde něco dobrýho. A pak když to třeba bylo ještě s nějakou jinou kapelou, tak byl schopný tam po nich dojet všechno, co tam zbylo, protože fakt to jídlo miloval. A samozřejmě byl výborný kuchař, měl rád asijskou kuchyni a skvěle vařil, takže on opravdu tohleto jídlo si vychutnával. No a miloval techniku. On byl takový velký kluk. Miloval techniku, vím, že dneska by byl vlastně úplně uvytržený z toho, co je, protože vždycky jsme se bavili o počítačových programech, o grafice, kterou taky uměl navíc skvěle. Takže dneska určitě by byl nadšený tím, co vlastně je za možnosti, co je dneska za přístroje a nástroje a vyráběl by grafiku, točil by videa, dělal by muziku. Tohle to všechno strašně bavilo a samozřejmě potom, když byla ta nemoc, tak tím, jak člověk asi začíná víc chápat smysl celého života, tak se víc upínal k přírodě a k focení přírody, což byl další jeho velký koníček. Takže on si ten život užíval, bavil ho. Když jste zmínil to, že bavil lidi, tak mnozí si Karla Černocha budou spojovat asi i s Jiřím Vimrem z řady televizních vystoupení. Takže byl podle vás komik? Byl, řekněme si to, byl to komik, byl člověk, který dokázal tu srandu dělat a
třeba spousta lidí mi nevěří do dneška, že on se v těch scénkách, tak jak se směje, takže se směje opravdu od srdce, že pro něj to fakt bylo zábava, to natáčení a improvizace s tím Jirkou. Zažil jsem s ním x vystoupení, kde ten Jirka Wimmer byl a kde vlastně jeli, improvizovali a on, opravdu jeho to bavilo strašně. Jeho ten přístup, protože on byl umělec, nejenom, že byl zpěvák skvělej, který opravdu tady pro mě nemá obdoby dodnes, tak on byl člověk, který měl srandu a věděl, že to všechno k tomu patří. I v té muzice, která ho bavila, ta americká muzika, ty američtí zpěváci z těch dob minulých, tak on prostě říkal, ten člověk musí být showman, musí zaujmout, musí mít boty skvělé, vyčištěný, prostě opravdu nebylo to jenom o zpěvu, bylo to o celkovém pojetí toho show a toho bavilo. Kromě toho, že tedy zpíval a že jsme ho mohli znát i z těch televizních vystoupení s Jiřím Wimmerem, tak řada lidí ho zná také jako muzikálového zpěváka. Měl rád muzikály? Měl. On vlastně první muzikál a podle mě největší muzikál byly Vídníci v roce 1992 ve Vinohradském divadle. To byla taková jeho životní role, i když těch rolí potom bylo daleko víc, ale tohle to bylo úplně zaprvé, to byl první velký muzikál, který se tady hrál. A za druhé, ta role mu naprosto sedla. On prostě ten Valžán byl tak, jak Valžán měl vypadat, i tím, že byl už starší, tak přece jenom když tahá Valžán kluka na zádech a běhá s ním jako 20-letý kluk, tak to nevypadá úplně věrohodně, což u toho táty nebylo. Ten, když táhnul toho Mária na zádech, tak to opravdu bylo vidět, že je po 20 letech galejí. Ale hlavně ten vůbec ten výraz a ta role mu obrovsky sedla. Pak samozřejmě ty další muzikály, ať už to byl Drákula, to byl v 451 stupňů Fahrenheita, Evita a tak dále, tak ty role byly krásné, ale já osobně si myslím, že jeho životní role byl Jean Valjean v Vídnicích. Chodili jste se sestrou Terezou na muzikály tedy? První Vídníky jsem viděl až na 4 představení, které jsem musel na dovolenou. Tak jsem viděl všechny, chodil jsem tam, vlastně jsem žil s těma lidma, což pro mě taky bylo krásné, že my jsme spolupracovali v té době s tátou, takže to bylo původně tak, jako že jsem za ním chodil kvůli práci, ale pak už se mi to tak strašně začalo líbit, že už jsem tam chodil kvůli té muzice a kvůli tomu muzikálu a lidem. A pak samozřejmě ty muzikály, většinou jsem jich viděl, ale fakt ty první Vídníci, ty byly od začátku až do derniéry. Mimo 4 dnů, kdy jsem byl tenkrát v Řecku na dovolený, tak jsem viděl úplně všechny. Říká Marek Černoch, dnešní host Českého odpoledne. Marku, jaký byl Karel Černoch otec? Byl přísný, na druhou stranu byl výborný. Táta ve směru takových těch klukovských a potažmo samozřejmě u ségry holčičích záležitostí, protože on byl velmi šikovný, uměl vyřezávat, třeba vyřezal totem, což jako pro mě jako pro kluka bylo něco, že jsme měli na chatě totem indiánský. V tomhletom směru byl fakt výborný, bohužel s tou prací přichází i to, že se jezdí, že se hodně jezdí a v té době se jezdily takzvané šňůry, což vlastně bylo vystoupení 14 dnů pryč, pak byl třeba týden doma, pak zase odjel. Takže jsem ho viděl málo, ale když už jsme spolu byli, tak to bylo výborný, tak to bylo fakt skvělej. Samozřejmě byl přísný táta, a to je dobře, on to má být. Na co nejraději z těch společných chvil vzpomínáte? Teď jste mě zaskočil, úplně nejvíc asi na dovolenou v Rumunsku, kdy jsme byli, protože jsem se tam naučil plavat a téměř mě tam nechal utopit, protože právě říkal, že Holce ukáže, jestli budeš plavat nebo ne. A byla to taková ta úžasná super dovolená, kdy jsem se to naučil, pak mě naučil na té dovče i se potápět, šnorchlovat, takže to byl takový asi zážitek, který si nejvíc pamatuju z toho dětství. A samozřejmě potom, když jsme spolu seděli, protože on měl takovou vlastnost, že když už měl volno, tak si mě vzal třeba do pracovny, kde jsme seděli a teď mi pouštěl mi muziku, pouštěl mi písničky, které se tady v té době nedaly sehnat. A samozřejmě i ty, které se líbily mně, což jemu úplně se nelíbilo, co byla ABBA třeba, která mě začala brát, ale měli jsme možnost potom desky,
Takže pouštěli jsme si tam muziku, ukazoval mi časopisy, které se tady nedali sehnat, protože jsme měli známý na americké ambasádě, takže časopisy o muzice. A spoustu, probírali jsme spoustu věcí, bavili jsme se třeba o americké kapele Kiss, kterou jsem taky miloval, ale vůbec jsem nerozuměl textům a on mi vždycky říkal, hele, to jsou prostě jednoduchý, hloupý texty, tam jako na tom nic nehledej. Takže tyhle ty věci určitě asi člověku nikdy z paměti nevymizí. To je takový to hezký a takhle si ho chci pamatovat. Vy i vlastně vaše sestra Tereza, jste oba i muzikanti, zpíváte a tak dále. Vedl on vás přímo k té hudbě, nebo to nechával čistě na vás, jako jakým směrem se vydáte? Já si myslím, že u mě to bylo trošku jiný. U mě díky tomu času, že opravdu tam toho času bylo asi míň než u té Terezy. Nechci samozřejmě teď říkat, že se nestará, ale to jo, ale bylo toho času míň díky tomu, že byl opravdu dlouho pryč na těch šňůrách. Takže tolik toho tlaku nebylo, chodil jsem na zpěv, chodil jsem na kytaru, ale u těch dětí, kor v té době, dneska zase jsou ctižádostivější děti, tenkrát to tak nebylo úplně, takže jsem asi potřeboval trošku víc těch facek. A u té Terky, myslím si, že ta už potom jakoby šla do jiné doby, kdy ty mladí lidi to viděli trošku jinak než já v těch 70. letech. Takže si myslím, že tam potom už to dopadlo na úrodnější půdu, ale jako já si myslím, že chtěl, aby jsme dělali muziku nebo aby jsme zpívali, což si myslím, že se povedlo u Terky úplně. Já jsem taky spokojený v tomhle tom, protože ve zpěvu jsem vlastně dosáhnul toho, čeho jsem chtěl. Dneska mám kapelu a což jsem velmi rád, tak ten jeho dohled vlastně v tomhle tom směru a přísnost, kdy stál vždycky pod tím jevištěm a když jsem zaspíval cokoliv sebe mít falešně, tak jsem viděl to zvednutý obočí, tak jsem věděl, že po cestě budu poslouchat celou cestu zpátky domů. Takže tohle to člověka naučí, jo? Naučí ho, že opravdu v té chvíli fakt se snaží zpívat vždycky a za každých okolností na maximum a profesionálně, což si myslím, že se mi i několikrát pak vyplatilo v těch pozdějších dobách. Čím byl váš tatínek podle vás jako zpěvák výjimečný? Byl výjimečný tím, že on dokázal zpívat vše, cokoliv a že to vše, cokoliv miloval. Ať už to byla country hudba, ať to byl muzikál, ať to byl big beat, on třeba miloval zaspívat si s big bandem, s velkou kapelou, prostě tohle to všechno bavilo. Samozřejmě i ta alternativnější hudba, kterou jsme třeba přinášeli oba dva s Terkou, za mě opravdu to byly, já nevím, v té době kapela Depeche Mode, ke které mi vlastně přivedl táta, protože on byl z těch kysáků trošku už na prášky potom, že pomalovaný obliče. Tak říkal, hele, a jsou i jiný kapely, a třeba tady Depeche Mode, já jsem vůbec nevěděl, kdo to je, takže vlastně díky tomuhle tomu jsem to poznal, ale pak ta muzika se mi strašně zalíbila a naopak zase si myslím, že on začínal trošičku v tomhle tom smyslu vnímat ten vliv. Terky samozřejmě soul a ta muzika, kterou dělá, kterou má ráda, takže si myslím, že jako v tomhle tom směru bylo taková symbioza, jo? Že on v muzice miloval všechno. A jinou věc, teda, kterou jsem slyšel, že by nikdy nespíval, tak byla úplně čistě dechovka. Má taky jednu písničku, vánoční polku, ale jakože by se tomu věnoval, to asi ne. Říká Marek Černoch, za chvilku už se budeme Marku věnovat vzpomínkovému koncertu, který se chystá na právě památku vašeho tatínka. Marek Černoch je mým dnešním hostem. Marku, už jsme tady vzpomínali na vašeho tatínka, ale také bychom měli zmínit, respektive už jsme to malinko naťukli na začátku, že se chystá vzpomínkový koncert na něj. Je to pravda. 11.11. Ano, tak, jaký by měl být? Krásný, určitě. Ne, je to koncert, který bude v La Fabrika a budou tam zpěváci, kteří tátu měli rádi, kteří jsou trošku třeba i mladší generace, nejenom samozřejmě ti mladí, ale jsou mladší generace, bude tam Matěj Rupert, bude tam Bára Basiková, spousta dalších, takže si myslím, že to určitě bude hezký a je to takový splnění tátovi jeho nějakého snu mít velký koncert se superkapelou, s kapelou pana Kunžáka. Takže si myslím, že určitě to bude hezký. Vyjmenoval jste několik těch zpěváků, kteří tam vystoupí. Znamená to, že oni budou zpívat písničky vašeho tatínka? Ano. Budou zpívat písničky táty, což je taky zajímavý, protože tak táta byl chlap a budou tam i holky.
že tam se to musí trošičku transponovat a není to tak úplně jednoduchý, ale zase o to je to zajímavější. Hmm. Prý ten koncert také bude natáčet televize. Ano, bude to v televizi, takže si myslím, že to bude zajímavý, protože se k tomu vlastně dostanou všichni. Hmm. To není jenom... Jsem právě slyšel, že snad ten koncert by měl být jenom pro pozvané hosty, že ne pro širokou veřejnost. Je to, ano, je to takhle domluveno, že bude to vlastně, nechci říct uzavřený koncert, protože to bude točit televize, ale nebude to veřejně. To ne. Máme nějaký přibližný termín, kdyby se ten koncert mohl objevit na televizi? Já si myslím, že by to mělo být po Vánocích, ale to nevím. Úplně přesně tohle to nevím, protože samozřejmě televize to dá potom tak, jak se to hodí. Stejně tak, jako když jsem natáčel dokument o tátovi, tak taky bylo tam několik časů, kdy to půjde a vždycky se to nějakým způsobem ještě hýbalo. Ale určitě dáme vědět. Tak, ale kromě toho koncertu spatřilo světlo světa také vlastně nové CDčko, jmenuje se Písničky potichu. Ano. Tak, mám ho představit trošku. Písničky potichu jsou, to jsou písničky, CDčko s písničkami, které vlastně nikdy nevyšly, nebo nevyšly, vyšly třeba někde v televizi, jako je písnička Škrábnutí, nádherná písnička, která vlastně byla natočena jenom pro televizi, ale nikde na žádnou desku se nedostala. Těch písniček, které měl táta v šuplíku, tak je spousta. A my jsme si tak nějak říkali, že by byla škoda to nechat úplně ležet, protože to jsou hezký písničky. Takže se vydává teď vlastně první CDčko v tomto smyslu a připravuje se ještě jedno, který tak zhruba kolem roku a vyšli bychom ještě s druhým CDčkem těch vlastně zapomenutých nebo dosud nevydaných písniček táty. Mm-hmm. Jenom si můžu tak doporučuji, protože tam jsou opravdu, ono to tak většinou bývá, že ty písničky, které nejsou až tak známý, tak jsou o to hezčí. Mm-hmm. Je třeba nějaká písnička na tom CDčku, kterou jste tam naspíval společně i s Terezou, nebo všichni tři dohromady? Ne. My jsme vlastně písničku jedinou, kterou jsme, nebo jedinou takovou, která se objevila na desce, tak byl Jarmark ve Scarborough, a potom vánoční písnička, která vyšla na vánočním albu, který vydával, nebo poslední vánoční album, který táta vydával. A my jsme se vlastně k tomuhle tomu nikdy nějakým způsobem moc nedostali. Je to škoda, mrzí mě to, protože samozřejmě ta chuť naspívat písničku s tátou a s Terkou, tak ta byla, ale té práce prostě bylo tolik, že se nám to nikdy časově nepovedlo. Marku, přišla celá řada dotazů a vzkazů pro vás, takže se jim budeme věnovat za chvíli. Marek Černoch je dnešním hostem Českého odpoledne. Alejte mi. Pane Černochu, máte nějaký talisman po taťkovi, ptá se Dana z Teplic? Mám, vzal jsem si z agentury, kde jsme pracovali, tak jsem si vzal takového saxofonistu Černocha, takovou, jakoby, nechci říct sochu, ona to není jako socha, je to asi takhle vysoký, teda teď si můžeme tady na kameru, zhruba tak metr, takhle asi. A já jsem se tam, my jsme tam měli v té agentuře na takový skříni a vždycky jsem se na něj díval, tak toho jsem si vzal a pak takovýho malýho černouška s mikrofonem, kterýho jsem měl taky v agentuře na stole, na pracovním stole před sebou. Posluchač Marek se na Facebooku ptá, jestli věříte na posmrtný život? No, věřím, že něco existuje. Věřím, že něco existuje a jedna z takových zvláštních věcí kolem třeba táty byla, že kdykoliv jsem jel a fakt jsem na něj třeba v té chvíli jako hodně myslel, že něco se stalo a ono se to fakt člověku potom tak jako spojuje, tak uprostřed mraku se udělala díra a z té svítilo sluníčko, takový ten paprsek, že to opravdu vypadá jako prst. A když se mi to stalo asi po čtvrtý nebo po pátý, tak jsem si říkal, tak to už je fakt divný. Takže dneska vždycky, když to vidím, tak v duchu jakoby si říkám, tak jsem rád, že mi ukazuješ. Mm-hmm. Posluchač Jirka se ptá, jestli je nějaká písnička, která vám tátu nejvíc připomíná? Já od něj mám hrozně rád písničku To snad dá se nazvat láskou. Líbí se mi písnička Vyznání. Líbí se mi samozřejmě Zrcadlo. Líbí se mi Ona se brání, líbí se mi a tak dále a tak dále. Líbí se mi všechny, ale asi nejvíc se mi líbí ta písnička To snad dá se nazvat láskou. Nádherná věc o lásce. Ještě tady pár vzkazů. Dobrý den, Marku, děkuji za milé povídání a vzpomínání na skvělého zpěváka. Mám velice ráda písničky, které váš tatínek naspíval, to psala Helena. Taky děkuji. A Zuzana tady píše, jeho písničky se stále hrají a já si je pokaždé ráda poslechnu i zaspívám.
Hezký, hezký. A to je dobře, ale tak kvůli tomuhle tomu právě ty písničky jsou, aby se lidi ty písničky zpívali a líbí se mi, že ten táta měl melodický, hezký písničky, který se dají zaspívat a 11krát, já jsem dokonce jednou to zpíval v kokpitu pro cestující. Zrcadlo. Hezký to bylo. To je parády, ještě tady přidám ještě dva vzkazy. Eva píše, Karel Černoch byl skvělý, jeho velká škoda. Lukáš píše, Karel Černoch je nesmrtelná legenda. Děkujem. Marku, to pravda. Myslím, že bychom mohli povídat ještě hodiny a hodiny, protože by bylo o čem, ale náš čas už se naplnil. Takže já strašně moc děkuji, že jste si udělal čas a že jste přišel, že jste nám něco prozradil o vašem tatínkovi. My budeme rádi, když na Blaníkově samozřejmě budeme moci hrát dál. No a vám držím palce, ať se povede ten vzpomínkový koncert, ať se líbí i CDčko posluchačům. Já děkuji moc za pozvání, bylo to velmi příjemné a za tátu jsem rád, protože on opravdu vždycky hrozně chtěl, aby se jeho písničky líbily. Takže vám moc a moc děkuji. Dnešním hostem v Českém odpolední na Blaníku byl Marek Černoch.